No hezky, hezky kači, hezky. Krásně kači, překlop se, výborně. Moc hezky. Krásně, krásný dlouhý jedeš, krásně. Jo, šup, šup, šup. Krásně, no, dopředu víc ty ruce, víc dopředu ruce. Tak, a hezky se naklop do toho oblouku, nakloň se do toho oblouku, výborně. A do druhého. Jo, moc hezky, to bude maminka koukat. Krásně do oblouku vyřízni. Jo, perfektní. Výborně. Kači, pozor, nemůžeš nikoho sejmout, musíš dávat pozor. Hezky do oblouku se nakloň víc, no. Perfektní. A vyber obědě zdaleka, jo, kači, tak. Hezky, hezky. Nejezdí kolem nikoho natěsno. Nejezdí těsně kolem nikoho. Výborně. A ty to hezky postav na ty hrany, kači. Lyže vedle sebe, postav to na ty hrany. Tak, to hezky zařízni. Trošku dopředu se nakloň. Dopředu, tak, aby se ti to zařízlo, výborně. Jo, víc ještě dopředu. Ano, a jo, dopředu. Já myslím, že maminka bude koukat.